Dobrý den, dneska jsem si pro vás připravil takovou jednoduchou věc, budou to matěsové chlebíčky. Takže, půjdem na to. Já jdu krájet veku, takže nejdřív si nakrájím veku. Tohle to jsou velký veky, tak pokud možno takhle hezky rovně, stejnoměrně. To máme první věc. A druhá věc bude, že tady mám připravený v misce máslo. A nejdřív to máslo rozšlehám a pak do něj přidám další ingredience. Tak nejdřív jdu takhle šlehat, jestli to půjde. No. Takže takhle pěkně vyšlehám. Ono se to bude lepší mazat. Tak, takhle to zatím stačí. Teď do toho přidám takhle sardelovou pastu. Abych to nepřehnal, tak asi takhle. Asi tadyhle vemu stěrku, trošku si to upravím. A jedu dál. No a takhle to bude stačit. Teď to takhle ochutnám po kuchařsku. Ještě kousek té pasty tam dám. Tak. Tak takhle už jsem to rozšlehal, zamíchal. No, takhle si to dám stranou. Vezmu si příborový nůž a velmi lehce, opravdu ne moc, aby to jenom lehce ochutilo. Zase to rovnám, vidíte. Stejným směrem, aby to bylo všechno, jak se říká, jak vojáci v řadě. No a teď tady mám kousek takového listového salátu, tak si tam takhle kousek dám, ještě jeden kousek a ještě tohleto, aby to bylo zelený, aby to bylo hezký. No a teď tady mám ty matěsy, který tam takhle nějakým způsobem naaranžuju. Dám tam ty větší, ty menší si s ním. Takže takhle máme další věc. Já myslím, že dneska už má takovýhle stroj doma každej. Takže takovýhle kousek vajíčka tam dám. Ten žloudek byl hezky vidět, tak to máme další věc. No a teď tady mám rajčátko.
takhle kousek, samozřejmě ten bubák, jak my tomu česky říkáme, ten by měl být pryč. Takhle kousek, to je další věc. Tak a další věc, tady mám kousek červené, kousek celou červenou cibuli. A pokusím se jí poměrně dost jemně nakrájet, ale co se povede, se povede, no co se nepovede, se nepovede. Kdybychom kvůli tomu nespali, to zase taky není pravda, že jo. Takže takhle asi to stačí. A mám tady zase, kdo už mě zná, ví, že já cibuli máčím ve vodě, pokud je to potřeba na nějakou studenou nebo tak, aby se nebo do salátu, aby se nám ty silice vyplavily. Tak, teď si tady dávám sedníček, jestli tam je tam. Takhle to odsedím, nechám to chvíličku okapat. Teď jsem na tom, no. A teď ještě tady mám tu zbytek toho sardelového másla, která do pytlíků, nebo do cukrářského sáčku, přesněji řečeno. No, uděláme tam takový krásný nějaký, aby jsme to ještě ochutili. Hop, hop. No a protože to ještě není ono, ještě bychom tam mohli něco dát, tak tadyhle mám kousek kaviáru od minulého vaření. Tak zase srovnat hezky na tom noži, takhle si to tam můžete dát. Vidíte, nic to není a udělá to hodně, hodně parády. Jo, srovnat na noži nebo na žičce podle toho, co budete používat. A potom jenom sešoupnout. Nějak lepší, tohle se jim moc nepovedlo. No. Takhle, no. A teď tady mám ještě červenou cibulku, kterou tam takhle nenápadně to mělo chuť, aby to taky nepáchlo tou cibulí, protože když to nevyperete v té vodě studený, tak vlastně za hodinu už je problém. Že ty chlebíčky zas tak úplně nevonějí. A tady mám zlatý hřeb. Český chlebíčku, kousek petrželky. Tak vidíte, takhle jednoduchý to je. A já to teď přendám na mísu. Tak, teď jsem to přendal na tu mísu. No a takhle by mohly teda vypadat matěsové chlebíčky. A ať vám chutná.